někde nepotřebujete s něčím pomoct? Tak tady to můžeme udělat. A co jako? No přeci to doučování. Já jsem chtěla vidět školu. No, tak to stihneme obojí, ne? Tak jo. Dýden, nepotřebujete s něčím pomoct? Já se nedostanu ani pod kapotu. A nesvítí vám tam něco? Pane, vždyť vám došel volej. Zmáčkněte si tu páčku tady dole. Já to mám jenom páku. Prosím tě, prosím, jak tomu. Co s tím uděláme? Neznáš tady nějaký levný servis? Jasně, že znám. Studuju automechaničku a máme tady nejlevnější servis ve městě. Tak to zkusíme. No jasně. So, what are we going to do today? We are going to practice vocabulary. Vocabulary. Let's talk about cars. Okay. Headlight. Headlight. Windscreen. Windscreen. Roof. Roof. Wheel. Wheel. Excellent. Hala, tak než ti to opravě, nechci se podívat, jak to tady máme zařízený. Jo, tak proč ne? Brácha se jaka vybírá technický obor, tak když se mi tady bude líbit, tak ho pošlu tebou. Já si myslím, že tady by si vybral, jestli chce obor s maturitou nebo bez maturity. Jako tady hodně přijde k praxi, tady ti zvednou auto, můžeš se podívat pod spodek, jak to vypadá. Tam jsou třeba prváci, kde pracují na obráběcích strojích a já ti to všechno ukážu, je tady toho fakt moc. Naše škola se vlastně skládá ze dvou škol. Střední odborné učiliště dopravní, který má už 60-letou tradici a vedeme tam obory jako automechanik a karosář. A potom je tady střední odborná škola, kde jsou maturitní obory jako autotronik, ekonomika v dopravě a požární ochrana. Škola nám nabízí velké vybavení, například dataprojektory nebo interaktivní tabule. S interaktivní tabulí pracujeme hlavně v českém jazyku, v anglickém jazyku, někdy v matematice. Autotronik je vlastně mechanik, který je zaměřený na elektroniku v autech. Zabývá se diagnostikou řídicích jednotek. Diagnostika je vlastně program, který se napojí do auta, takže se spojíme s autem a většinou nám diagnostika řekne, kde je ta chyba, nebo aspoň nám naznačí. 100% aut, který se dneska vyrábějí, tak v podstatě jsou prošpikovaný elektronikou a když tady to člověk neumí, tak prostě na tom neudělá vůbec nic. Je dobře, že máme tu diagnostiku jako výbavu, protože vlastně dneska má málo kdo možnost se naučit s tou diagnostikou, protože stojí hodně peněz. Já studuju provoz a ekonomika dopravy. Uplatnění, tak to bych mohla dělat vlastně dispečerku nebo řídit jakoukoliv dopravní firmu. A když vlastně máme to účetnictví, tak bych mohla pak dělat i vlastně účetní. Obchodek a tady těch všech škol je několik v republice. Těch dopravek za stolik není, a takže já bych to vlastně všem doporučila. Ekonomika se bude řešit furt a jezdit se bude taky, takže si myslím, že uplatnění bude. Tak tady máme třeba soustrohy, jsou dobrý mašiny na tom, děláš úplně cokoliv. Oni vždycky dostanou technické výkresy a podle toho vlastně vytvoří ty součástky do aut. Dělají se různé čepy nebo panty. Hele, a mohl bys kopnout z blízka, jak se to vyrábí? No jasně, třeba tady, pojď se podívat. Tady jsme ve vstupní hale, tady napravo máme intro, kam by se sklidně mohla stěhovat, protože od té doby, co tady máme obor ekonomika v dopravě, tak tam bydlí i slečny. Tamhle se nacházejí vlastně všechny řídy a odborní učebny. Tady dolů tak můžeš jít do jídelny, je tam i bufet, kdyby jsi měla hodou hlad. Koukám, že to máte nový škodovky, ty vám někdo půjčil? No my jsme právě jedna z pilotních škol, která spolupracuje s Mladou Boleslaví a tyhle krásky nám sem přivezly jako školní pomůcku, takže my se na nich učíme je rozebírat, skládat zpátky, používat diagnostiku a nemusíme se bát, že s tím něco uděláme. Jo, a můžu vidět tu diagnostiku? Jo, proč ne, tady.
Tohle z toho, to je jedna z našich odborných učeben, kde se učí automobily a řízení motorových vozidel. Hele, co je tohle? To je píst. In English, please. Piston. Výborně. Tak tady máme karosárnu, tam dělají klempíři. Ty zrovna dělají něco na Škodovce 105, vyměňují vlastně schnilý lemy za nový. To dělat každý, třeba kdyby si tomu sednul já? No teď bys nemohl, musel bys si udělat kurz, který u nás dělá automechanik a autoklempíř a myslím si, že pro zaměstnání do budoucna je to hodně dobrá věc. A proč? No protože jich je málo a v tom oboru se to hodně využívá. Na začátku tak asi bylo nějaký takový to, že prostě se mi líbily auta, to bylo když se dávno na základce, jak to bylo takový to povrchní prostě rychlý auta, jak je to zajímavý, že jo, prostě takový přitažlivý. Potom asi jak jsem dospíval, tak takový to, že bych tomu chtěl rozumět a pochopit, co jak vlastně funguje, že jo. Baví mě být radši vlastně v dělnách, tady je takový to vybití energie, je vidět kus práce v té škole vlastně, tam nic neubývá, když tady odejde zas auto nebo přejede. Prostě se to tady točí, je to takový zážitější než ve škole. Člověk má tu možnost si tady vlastně všechno vyzkoušet, jo, a není to takový, jako prostě nejsou to umělý pomůcky, jo, prostě dělá se tady na servisu a jsou to v podstatě auta zákazníků. Můžeme dělat všechno vlastně, od přezouvání, vyvažování pneumatik, opravy tlumičů, geometrie, spojky, výměna spojek, opravy brzd, pak teda u těch autotorníků ta diagnostika. Člověk se v podstatě dostane do jakéhosi funkčního provozu. No, což třeba jako oproti jiným školám, jako tady, to je opravdu si myslím jako takový plus, docela podstatný. Tady máme autoservis pro zákazníky, poslední část naší prohlídky, no a tam máš toho svýho Peugeota. Jo, a než kdy bude hotový? Zeptáme se mistra. Prosím vás, kdy to tak bude hotový? Jeden. Zítra kolem 9. se stavte a budete mít auto. Tak jo, děkuju moc. Nemáte zač. Co se mi teďka hodně líbí, tak je to, že po české práci a po českých rukou tak je ve světě docela zájem. A když tady někdo se prostě naučí tomu řemeslu a k tomu, když bude umět jazyky, tak prostě nemá problém se uplatnit ve světě. Ta úroveň těch informací, který tady člověk dostane do hlavy, tak je prostě strašně vysoká. Jo. Není to takový to, že se učíš něco, co si nedokážeš představit, protože na to nevidíš. Jo. Není to prostě to, že ti někdo vysvětlí, jak funguje duha, ale to o tom, že ti někdo něco řekne, jak to funguje, pak ti to dá do ruky, řekne ti, ať to spravíš, tak ty jako nevíš úplně tak přesně, jak se ho zeptáš a on ti vysvětlí prostě krok po kroku, jak to prostě má pracovat a jak ty to máš složit a jako rozdávají tady užitečné informace, opravdu. Ty vole, ona se dřídí než já? Ale mám pro tebe dobrou zprávu, máš to za třetinu ceny než v jiným servisu, chytej. Ty seš frérka.